první písnička je Malej princ, ke kterému jsme vlastně točili i videoklip. Scénář je takový jako vzpomínající, jakože vzpomínám na to, jak jsem byl malý dítě. Jsou tam dvě takové linky, jedna moje linka, kde hraju na kytaru a kde jako vystupuji, a pak druhá linka, kde jsou takový malý roztomilý děti, moje malé verze, a pak malá verze takový holčičky. Jako bude to fakt pěkný, těším se, až bude klip hotovej. Klipu kluci nevystupují bohužel, ale myslím, že v dalším už vystupovat budou. Ano, je to hodně postavený v zásadě na tom šoupem, že tam ani my bychom teoreticky možná někde v pozadí bychom mohli být schovaný za křovím a hrát na nástroje. Texty a hudbu dělám já sám. A kluci mi s tím ale pomáhají. Honza třeba dělá kytarový linky, Štěpán ten vymýšlí rytmus. Inspiruju se jako životníma příběhama, tak nejvíc jako ta inspirace pochází ze mě samýho a z toho, co se mi děje samozřejmě, ale já hodně rád čtu, teď jsem třeba přečet tři knížky od Milana Kundery. Já se ty příběhy snažím hledat i jinde, protože mi tak trošku přijde, že můj život je nezajímavý a děje se v něm toho málo. Tak čtu, abych měl nějaký jako nápady další. Já teda musím podotknout, teďka mi přišlo kombíčko, kabely, mikrofon, stojan na mikrofon. Budeme s klukama teďka hrát na zvučený venku, už jako ne unplugged, ale plugged. Bude výborný, moc se na to těším. CDčko nahráváme s Martinem Ledvinou, v čistý podobě máme zatím jenom Malýho prince. Čili teďka budeme nahrávat další single, který se jmenuje Tuctový a obyčejný. Bude to tuctový a obyčejný single. Někdy začátkem příštího roku se můžeme těšit možná na CDčko a někdy teďka možná na další single.